Kolik ten tunel nakonec stál? Otočili jsme v něm 40 miliard. Centru ale nakonec asi nepomůže. Nevadí. Postavíme další. Víc tunelů, víc zakázek. Víc zakázek, víc peněz. Otevřeli tunel. Praha zažívá největší dopravní nehody. Závažné dopravní nehody zcela zneprůjezdnily městský okruh. Nový tunel centrum neuvolnil. Vznikají zásoby. Lidé jsou naštvaní a z napětí na silnicích vzrůstá. Došlo k několika chaos a šíří se panika. Nyní stojí tváří v tvář krizi. Potřebujeme další tunel. Další tunel a rozbiju vám hubu. Máte jiné řešení? Dostaňte do toho tunelu auta z centra a začne to fungovat. Abyste si tady pak mohli jezdit na kole. Je to tak? Prosím vás, a co je na tom tak špatný? Blanka. Konečně to má smysl, vidíte, zázraky se dějí. Již brzy ve vašem městě.